školní den, dámy a pánové. 6:57. Co to je vůbec za čas, ty vole? Jak bys komentoval tenhle zápas zatím? Jako Florenci v nastavení tam pálí ty góly. Kámo, 2-2. 110. Let's go. Tak to byla neuvěřitelná střela, ty vole. Prej, co ten Kylian Mbappé úplně v klidu? Žádný emoce tady nejsou. Kámo, já. Tak tohle bylo neskutečný, ty vole. Oh shit, 116. Tak to byl totální longshot roku. Kdo vyhrál? 1-1 na zápasy, vole. 1-1 na zápasy. Jo, okay. Jdeme třetí. Tak dáme rozhodující. Okay. Ty vole, fakt vyrovnaný jak svině. Kámo, oba dva zápasy v prodloužení, oba dva zápasy 3-2. Yes, ty vole, výborný zápas. Yeah. Dáme rozhodující. Yes, tě rozdrtím. To hrozný nervy. Kámo. U té Fifi ze stárnu, kámo, o 10 let vždycky. Kámo. Nevím, co tě na to mám říct, ty vole. O jeden skurvený gól, ty vole. 4-3, kámo. To jsem měl takových šancí, ale tam prostě, ty vole. Jako velká škoda, no. Kam ukáž ten tohle, čum. Tohle byla totální gólovice. Jo, to jo. Kámo, co nedal? Kámo, ale já jsem neměl taky šílený šanci. Jo, kámo, tohle bylo divný, tenhle zápas, ty píčo. Hodně divný. Tohle byl čistý gól. Ale ukáž ten gól toho, počkej. Draxlera, to bylo dobrý. Čum to na toho Mbappého teďka, jo? Ten rozbil tu tyč, ty vole. Ten to tam jako rozmrdal, ty píčo. Yes, každopádně já jsem rád, že se ukázala kvalita. Každopádně nechal jsem tě vyhrát, nemáš zač. Nemáš zač. Kámo, ale já mám to vždycky hrozný nervy. Já jsem no to jsem viděl, a taky jsem měl dneska, ty vole. Další kontrolu jsem tady v životě nezažil, ale jdeme do VIPka, ukážu vám, jak tam vypadá. Dal jsem si tady stripsíček s houskou, brácho a mirindu, ale ty vole, normálně tam toho je 4x víc na výběr, ale kvůli koroně je to dost na hovno, ale let's go. Jak se nabízíš? Výpadne. jo. Někdo si s Kolumbianem pozvedni svůj hlas, zpívej a pak vyhrajem a vyhrajeme zas. Tak prosím velký potles pro nejlepšího útočníka. Let's go. Poblej mě, ty vole. Fakt mě poblej tady z toho gólu, kámo. Proti Brnu, ty vole. Si dáme vlastní gól prakticky, kámo. Tak to mě je zle. 5. minuta, kámo. What the hell. Let's fucking go, hloža. To je magor. 2-1, ty vole. 13 minut, 2 góly hloži. Kámo, to je blázen. Petrik za jak dlouho, ty vole, tak půl hodiny nemáš. Kámo, to je vše. Let's fucking go. Pojď si pro toho. Kráme střelcí. Kámo, tak to je blázen, ty vole. Petrik, kámo, 4 góly za 31 minut, tak to ses zechcal, ty vole. Král střelců, here we fucking go. A oni už si dávají góly sami radši, než aby nás vůbec nechali si dát gól. Už to tam svazí sami. Tak to je, kámo, totální konec tohleto. Kámo, tak tohle je totální šílenost, ty vole, jako tohle je totální šílenost. Ložek, 4 góly, ale úplná šílenost, jo. Ty vole, rozhodčí to radši písknul na 45:00. Do mrtvol se nekope, ty vole, už do mrtvol se nekope. No nic, no, druhá liga taky liga, viď? Ty vole, tohle bude dobrý. Co ty si tady nabízíš, ty vole? Solid? Já tady mám ještě
housíčku a ragu. GG. Zdarec, je pondělí 7.6. Já mám za sebou školu, je mi totální vedro, musím říct, že tady v tom vedru tam sedět v roušce, ty vole. Fuh, a pak ještě domů v tom busu, to je brutální pain, každopádně. A mám tady nový tričko, by the way, ty vole, dneska. Jordan tričinko, hodně v topu, ale to jsem nechtěl říct. Dneska večer jdu za Prážou něco řešit, nějaký klasický projektíky a potom si dáme PlayStation, takže vám z toho zase něco natočím, uvidíme. A jo, škola hrozná, ty vole, zabijte mě už. Pražoslave, jak se cítíš před zápasem Brooklyn Nets versus Los Angeles Lakers? Tak vracíme se zpátky NBA zpět a Brooklyn jde roztrhat Los Angeles. Sledoval bych hráče s číslem 11, je to Kyrie Irving. Typu, že dá 50 bodů plus ten zápas. Kámo, podle mě dá ještě víc, ty vole. No je tady poločas, hochu, kolik to je? A jak to tam nedávej, no. Jak se cítíš o poločase? Ty vole, o 3 body, je to vyrovnaný, no. Ale 60-57 v poločase. Jako je to hodně vyrovnaný, kámo. Jsem ti nechal z lepší tým ustavitější, no. Jo. Dobrý, je to vyrovnaný, jak se já vůbec nebráním, ale vůbec, ne. Jaký si dáváš šance na druhou půli? Kámo, nevím, vole, o 3 je dost právě, no, ale zase, ale nevím, jestli... Jako není to dost, máš 2/4, nevíš jako co. Není to nějak extra, ale vůbec nebráníme v tomhle zápase, jsem jako, podle mě neobrání u jediného. Jako třeba obrany nejsou na hřišti, no, vůbec. No nejsou vůbec, jako. Co bys řekl ke skóre? Nádherných 20 bodů rozdílu, hochu. 20 bodů si dostal, co bys komu řekl po zápasový rozhovor? Skandál, no, to jsou emoce. Jak se díží na odvetu? No. Prohraješ v odvětě, vole. Aha. To je po třetí třetinu, je to hrozně obsky. Čtvrtinu, myslíš. No. Jak se cítíš? Druhý zápas a prohráváš? Já nevím, jak se smečuje, kurva. Prohráváš o 12 bodů. Co bys tomu řekl? Nic, vole. Mi z toho spadnul smečuje, mobil? Kurva, vole. Co LeBron? LeBron, píču si to. ale. Jo, kámo, protože nevím, jak se smečuje, vole. Ty co jde a pas smečuješ, vole. Já jsem dělal jeden smeč, vole, to nejde, vole. Což pod tlakem. Hoši v NBA 2.0, díví se na něj. Ten je v depresích, ten je tam v depresích. Jdeme na FIFU. Chceš rozdrtit znova, to ti nestačilo. Yeah. V NBA 2.0, kámo, chceš ještě ve FIFU. No dobře, yeah. Protáhnu se a jdu na něj. Yes, konečně vyhrá, ty vole. Já jsem si myslel, že už to nedám, ty vole. Akorát, že vůbec. Konečně, dáme odvetu, ještě se kvěláme. 1-0 pro mě, ale teda musím říct, kámo, že to fakt pojebalo tady v tom zápase. Jako to, ty vole, tohle byla totální FIFA. Jo, aha, my vlastně hrajeme FIFU, no. Kámo, točíme, nikdy, kurva, točíme nikdy, vlog. Pičo, mrtka spíčená. Ochu, jak se cítíš? 2-1, 2-1, teďka ty vole mě to podělalo lehonce, ale... Dostal zde klas. Čtvrtý zápas. OK, zatím vedu. Máme tady půlnoc a vyhrál jsem 5-2. Víš, že dobrý, kurva, hraješ dobře, ty vole. Děkuji. Pojď se aspoň kámenušky. Raz, dva, tři teď, jo? Kámenušky, papír, teď. Ty vole, aspoň něčem jsi vyhrál. Tak dámy a pánové, mám za sebou vakcínu na covid. První dávku mám, takže už mám 5G čip, takže Bill Gates už mě sleduje samozřejmě. Jinak zatím se cítím úplně v pohodě. Nebolí mě ruka, není mi blbě, nejsem unavený, neměl jsem žádnou alergickou reakci, vůbec nic. Mám teda Pfizer samozřejmě, nebo jakže se to vůbec čte, kámo, nevím. Prostě asi tu nejlepší možnost, jakou můžete mít. Uvidím, co to se mnou udělá, každopádně s ním jsem úplně v klidu. Doufám, že to taky zůstane. Chilluju si tady. A je tady pan Hans? Hanzi? Kolik z 10 bys dal dnešnímu výkonu české reprezentace? 10 z 10. Aha. Ne, kecám 9, kamenčí, který napíče. Jako znesoval, ty píčo. Hanzi, tady se nějak přepla barva. Co to tady děje? No, z toho moc nevlepšil, to tady vypadá jak v bordelu. Zprávě mi tady přišel nový notebook, který budu používat teďka na cestách na práci. A budu to používat jako dual PC setup, ještě si to možná v nějakém videu ukážem. Je to Eagle, tu se nevšimněte, ten tam mám, protože tam mám adresu. Každopádně je to notebook nějaký Legion. Není to spolupráce, boys, nebojte se, nic takového tady nehrozí. Jenom jsem vám to chtěl ukázat a jdu si ho rozbalit. No jo, tak tohle je docela pěkný, ochu. To musím říct, že se mi hodně líbí.
Otevřeme si to, máme tady ten papír, ten hodíme do hajzlu. A takhle to vypadá, dámy a páni. Je v tom teda AMD Ryzen 7 a je v tom NVIDIA GeForce RTX 3060 nebo 3060 6GB verze, takže solidní a zároveň je tam terový SSD, takže by to mělo být fakt brutálně rychlý tady tenhle ten notebook. Terový SSD si myslím, že je hodně v pohodě a budu to používat právě jako počítač na streamy a zároveň počítač na práci ve škole nebo na dovolený, nebo tak, když nebudu doma prostě, tak abych mohl dělat nějakou tu běžnou práci nebo stříhání videí mimo domov. Takže tohle to bude můj nový kámoš, Joši. Seznamte se. Zdar brácho, budu mu říkat, to ještě uvidím. Napište schválně dolů komentářů, jak mu mám říkat. Myslím si, že třeba Arnošt by bylo docela fajn, jak ho pojmenujem. Napište dolů komentářů jméno tady toho notebooku a nějaký vyberu.